Ahojky, tak já vás vítám u svého dalšího videa a dneska si ukážeme stavbu malou z LEGO Junior, ačkoliv jsem teda říkal, že do Vánoc už nic kromě adventního kalendáře asi nenatočím, tak nakonec se to trošku změnilo, což asi možná není na škodu a natočil jsem natáčím teď tuhle malou stavebnici z LEGO Junior. Což je pěkná, pokud teda někdo aspoň sbírá jakože LEGO Piráty, třeba se to dá i dobře zkombinovat, já to mám zkombinovaný, protože jak jste si všimli ve videu, tak já mám nejvíc z LEGO Piráty, já mám prakticky všechny stavebnice, kromě té za 1000, mám i tu loď, jenom jsem dotočil tam ty dvě, protože ta loď už není kompletní, ne, že bych ji postrácel, ale trošku jsem ji už předělal, a jakož to byla práce, no, řekněme na týden, tak se mi už nechce jít zase předělávat zpátky podle návodu, takže se docela dost omlouvám, jako chápu, že hodně lidí by ji rádo vidělo, je postavenou a tak, ale pokud byste jako se na tu loď nějak ptali, tak můžu vám říct aspoň nějaké informace o ní, ale když tak to mi napište potom do komentářů. Ale teď začneme k téhle stavebnici LEGO Junior. Takže tady máme člun dřevěný, jakoby hnědej, což se mi docela líbí z toho důvodu, že když si všimnete v LEGO Pirates, nebo Piráti, to je jedno, jak tomu chcete říkat, já tomu říkám podle angličtiny, tak prakticky tam není žádný dřevěný člun, což mi docela jakože mrzí, protože většinou, když si všimnete, tak čluny byly samozřejmě dřevěný a málo kdy byly natíraný. To bylo jakože, ty se nějak zvlášť nenatírali barvově a jenom v LEGO Pirates nebo Piráti jsou modrý, pokud vím. Jo, modrý, což je opravdu škoda. By tam možná dali ty dřevěný, tak by to určitě změnilo dost tu stavbu taky. Ale to je názor asi můj, každý má možná jiný, třeba někomu se fakt ty modrý čluny líbí, jako jo, jsou pěkný, ale prostě tam patří ty hnědý, takže pokud někdo sbírá, to je fakt jakože přímo LEGO Pirates a chcete mít trošku jakože starý člun, tak a takový jakoby trošku právě taky dobrý, tady to si koupit tuhle malou stavebnici. Dále tady máme mapu, což jenom v LEGO Pirates je jenom u té lodě, a myslím, že u toho pirátského ostrova, nevím, jestli tam je i u toho pirátského ostrova, vím, že u té lodě je 100%. Takže tady je tahle mapa. Pak tady máme šedivý sud, což jsem zatím jinde neviděl než v téhle stavebnici LEGO Junior, což je bezva. Šedivý sud ještě nemám. Dále tu je originální vlajka, což je docela bezva. Já to na chvíli střihnu ukážu vám, jak vypadají jiný typy pirátských vlajek. Což když si všimnete, tak vlastně tady ta vlajka je z té malé stavebnice, kterou jsem natáčel z LEGO Pirates, což myslím, že bylo, teď nevím, kolik to byla číslo, ale každopádně tohle je z té malé stavebnice, tohle je ještě ze starší pirátských setů, což já nevím, je nějaký rok 1900 něco, možná i 2009, možná tam tahle byla ještě pořád tahle vlajka. A vlastně tady je teď nová do LEGO Pirátů. Není tak, no, je pěkná, je svým způsobem originální, takže to bych taky bral jako originální věc, ale samozřejmě člunu patří správný pádla. Stavění je opravdu jednoduchý, takže pokud by někdo z vás chtěl začít jakože s touhle, jakože by chtěl začít stavět stavby, omlouvám se, a jakože, já nevím, bylo mu kolem těch 6, 7 a fakt jako, neříkám, že nemůže si troufnout na největší, ale doporučoval bych opravdu začít s takovýma malýma stavbama, což není vůbec jakože na škodu a je bezvadná. Dále se podíváme teda ještě na figurku. Vypadá dobrá jako námořník. Je teda taky svým způsobem originální, protože v LEGO Piráti jsou tyhle figurky hlavně, což je dost dobrý.
Samozřejmě měla svoji pirátskou čepičku, šavli a šavli. Dále tady máme ten malý ostrov s kostlivcem, co hlídá poklad a má samozřejmě v ruce modrý diamant, pistoli a originální nožičky. Ruku může držet u Lego Pirates, teda tady ten kostlivec může držet ruku jenom takhle rovně, jo, může jí mít, tak dobrý, tak. Ale jo, pořád to může mít. Ale někdy se stává, že mi to poslali jednou stavební takovýhle kostlivce a byl docela dost jakože rozkvrdlaný, fakt nemohl, vůbec nic neudržel v těch rukách, nemohl mít ruku vůbec v žádný poloze, takže ano, takže být vámi bych to reklamoval, já jsem samozřejmě tu stavebnici hned reklamoval, tak mi poslali novou a ten už byl docela v pohodě, ale přejdeme zpátky ke stavbě. Samozřejmě malý ostrůvek s otevíracími okny, to docela pěkný, jednoduchá stavba, vzadu teda nic není. Zajímavá je tahle truhla, která je, no, bych řekl docela taky vzácná, protože černou truhlu jsem zatím než v jiný stavebnici než v téhle neviděl. Podíváme se teda ještě na poklad, co tady máme. Což tady máme nějaký pohár, řekl bych nějaký držadlo na diamant, nebo co by to mohlo být, když tak to napište do komentářů, co by to mohlo být. Je to vážně nenapadlo. Pak tady máme dvě jakoby mince zlatý, což je pěkný. A to je všechno. Máme tady samozřejmě malou palmičku. Což pěkný. Nějaký řetěz, to asi aby mu nemohl kostlivec utíct. Dílků teda moc není, kolik jich by tam mohlo být, to jsem nepočítal. Odhad 20, ne, to asi nebude ani 20 dílků. No možná jo, by to těch 20 dílků dalo. Dále si tady ukážeme žraloka. Ten je taky originální, protože ten je nově předělaný. Když se podíváte potom na starší žraloky, já ho někde mám, nevím teď kde, ale když se podíváte na starší žraloky, tak vypadají trochu jinak. Tady ten má víc zvýrazněný ty žábry a trošku ho zmenšili. Je teda menší a má pěkně předělaný ocas. Je teda pěkný. Dále tady náhradní díly, to jako vám hned ukážu. Je vlastně ještě jeden řetěz navíc. Jedna zlatá mince. Stůj. Pak zde máme jednu šavličku, jednu pistoli navíc, jednu nohu kostlivce a jednu ruku kostlivce. Náhradní dílů teda není zvlášť moc, ale je dobrý, že tam jsou ty náhradní zbraně, protože fakt někomu, kdo to fakt chce sbírat, jakože ty piráty, a já nevím, třeba má málo, protože ne v každé stavebnici jsou náhradní zbraně, nebo v Pirátes asi jo, ale ne, každá zbraň, že jo, tam je dvakrát, některý tam jsou fakt jednou, třeba puška, málo kdy najdete dvakrát, to najdete jenom, myslím, že v té malé stavebnici za 300, ale to je jedno. Tak, jako to je úžasná, když máte náhradní díly, jakože ve stylu zbraní. No a to je asi k tomuhle videu a Legu jako celkově všechno, takže pokud se vám video líbilo, tak mi dejte prosím like. Pokud se vám nelíbilo, tak samozřejmě můžete dát i dislike. Napište mi do komentářů, co bych měl zlepšit, co se vám líbilo, nebo co byste chtěli ukázat za stavebnici. Já pokud budu mít na ní finance, tak bych ji koupil. No a vidíme se. Jo, samozřejmě nezapomeňte dát odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Tak jo, čus čus.